prostě v minulých letech bylo Rally Paříž-Dakar, kdy se jezdilo z Paříže přes Maroko. Nejdřív se jezdilo Francie. Pavla to si říkala. Počkej, Paříž, jasně, jezdilo se Francie, Itálie, Balkán. Čurák, bědák to nahráváš, ty koko. Hej, ne, prostě. Buďte ticho, do prdele. Prostě. No, ty to říkáš, ne. Prostě, ok. Viděl jsi prostě z Paříže. Já to snad neřeknu, to není možný. Ok, prostě. Hele, já to zkrátím. Já to zkrátím to. Ok. Jezdil se. Oni se mi točí zády. Ona se mi točí zády. Hej, ok. Hej. Jaká je ta podstata? Hele, prostě. A tu pointu jsme slyšeli už ve chvíli, kdy začal vyprávět. To prdele, kde je ta pointa? Ne, hele, jde o to. Publikum už je nervózní. Evo, buď ticho, do prdele, drž! Eva, už je nervózní. Vy kokoti nedržu. Ok, hej, prostě, já to zkrátím. No tak! Já to zkracuju to. A pomalu. Ok. Původně to bylo Rally Paříž-Dakar, že se jelo z Paříže, že jo, jelo se přes Itálii, jelo se přes Balkánský poloostrov, pak přes Afriku, že jo, to byl Egypt, Libye, a jelo se... Drž hubu! Vlastně skončilo se v Dakaru. Hele, pro letošek, což je ročník, wait for it, still wait. To byl ročník... no. 2009. Oh no. Přesně jak jsem si myslel. Je ročník 2009. Jenže prostě... afričtí zbouřenci se zbouřili. Magrebové. No. Zbouřenci se zbouřili. Jo. Prostě. Zkrátíme to. Afričtí obyvatelé subsaharské Afriky. Prostě, no. Pojďme v kýle. No. Neberme to na lehkou váhu. Prostě obyvatelé severní Afriky, takzvaného Magrebu. No. Neberme to na lehkou váhu. Uklidněte se. Jste v klidu. Na ně nebyli rozlišení. Ok. Oh, nice. Prostě v minulém ročníku... Tak jako budete mě respektovat! Já už nemůžu, prosím. Budete mě respektovat! Please. Já už nemůžu písat hlavně. Prosím. Nechujte nebo co? Když pivo, uklidni se. 14. a ještě ho nedopil. 14. Hej. Strápa ještě ho nedopil. On se tomu vyhejbá, proto nám tady keštal. Jděte. Aha. Ne, poslouchej ho. Takže Rally jako... Nehrabe. Paříž-Dakar. Ale afričtí. Tak mám tady nějakou autoritu. Natáčí radši to. Hej, dobře. Minulý rok byla ta rally, že se to bylo v Jižní Americe, ovšem... Díky to, Matěj. Neříkej nám nic.
Už končí ta pointa, nebo ještě tak si to, dokončí to, Pavle, prosím tě. Dokončí to už, kurva, vole, pičo, Já... Tak co, ať to, i zakončíš si to, no dělej, ale vole. Já ti nemůžu